Haló? Ano? Dobrý večer vám přeji, zdravím vás z Prahy, z Indexkáru, zdravím vás z toho, myslím si, že když jako by se to mohli vidět, tak vás zdraví docela, a to všechny, jak vás poprosil, to máme tady do toho úplně děte, ne, ne, tady ne, tady dolů, slyšíme se? Slyšíme se výborně, dobrý večer. Já vás zdravím Reš, chci si jenom zeptat otázka, která padla dneska v médiích, jsem úplně nevšek. Co je ten důvod, proč jste se objevil právě v kalendáři Indexka, co vás tomu vedlo a proč jste si zvolil zrovna ten kalendář? No, není video, on nejde tak, video. Tak, pokud jsem se objevil, protože jsme to byli mý kamarádi, co se kalendáři a tady mi nám video, tady video, že mu nejde video. Jinak děkuji za tu odpověď a máme jenom jeden problém, což mezi všechny přítomné, že nefunguje video spojení. Já nevím, já se tam asi zkusíme vytočit znovu to číslo. Pomůže to? No. Protože my vás vůbec nevidíme, tak my tam máme ještě jedno. Slyšíme se znovu? Jo, už ho mám. Ano, slyšíme. Tak pokud s nás už měl fungovat ten video, už vidím přímo na obraz. Tak ještě jednou děkuju musela za jeho obraz. Děkuji moc rád, jenom co je váš automobilový sen? Co je tak nejlepší auto, které se tady lidi tak stále možná řídit? Tak to si pamatuju naprosto přesně. Bylo to auto Porsche Carrera GT. A samozřejmě bylo to Interscaru, když jsem byl vytvořený kofer. Čím jestli se teď, já myslím, že to auto je tam vidět v rámci července, tak co je to za značku? Je to Mercedes CL 63 AMG. No a pak mám ještě další tři auta, mám Porsche a pak mám domů. Blíží se Vánoce, kam podle informací Praha v současné době je plná bláta, to asi 3 stupně Celsia. Ta otázka je naprosto logická, protože jsem asi několik měsíců, je tady dokonce více, už několik let, v Jihoafrické republice. Co vám tak nejvíc chybí z České republiky, obzvlášť asi ten nostalgický atmosféry Vánoc? Tak vidíte, že já jsem získal úplně České republiky. Ne. Teďka vážně, jo? Tak mě můžete tady říct, já jsem po některých známých a z České republiky, já si to tady chcete říct. A zeptám se ještě na jednu věc, protože jestli se nemění, tak kdyby se měl mít vedle sebe ještě o výjimečního hosta, který je takovou přečtečkou za tím dnešním svém sedovat sám, ne? Jsem doma sám, bohužel, ale se mi nepovedlo toho tak přijde první domů. A byl jsem na tu většinu, co jsem říkal Pavlovi, když jsem na to vyvíkal, Takže dá se říct, že Valentín Rossi zjelí takže Texan. Ano, určitě. Děkuji moc rád, přeju vám příjemný večer do Jihoafrické republiky. Zdravím všechny v Praze, hodně štěstí, mějte se hezky. Na shledanou. Tolik bývalý klient společnosti Indexcar, který je též v kalendáři pro rok 2009 a doufám, že zodpověděl otázku, proč tam je. Ještě jednou to zopakuji, je to bývalý klient této společnosti. Dámy a pánové, večírek zdaleka nekončí, díky moc, že jste přišli.